Co se stane s paneláky po 80 letech? Podle mého se začnou rozevírat nůžky a rozdíl bude mezi tím, jestli se společenství vlastníků o ten panelák dobře stará nebo naopak nestará. Může se stát, že na jedné straně ulice bude byt v paneláku za 1 000 000 korun, na druhé straně ulice totožný panelák prostě 5 000 000 korun. Důvod, lidi se o ten dražší starají. Investice nezmizí prostě ze dne na den. Investice ve špatném paneláku bude mizet postupně. Rok od roku bude růst pomalej cena daných bytů, když to ve druhé v panelákách, kde se o to lidi starají, bude růst třeba daleko víc, až pak se stane, že najednou cena třeba může začít klesat v těch horších panelácích. Investice proto nezmizí z roku na rok nebo ze dne na den. Budou přicházet pomalu, pomalými krůčky a bude úplně zřejmé, které paneláky prostě budou klesat na ceně. Asi před rokem jsem četl rozhovor s někým, kdo stál u zrození spousty paneláků v severních Čechách a ten člověk říkal, že panelák prostě je designovaný na to, aby vydržel minimálně 200 let, když se o to lidi prostě starají. Na druhou stranu může tady být developer, který přijde a koupí pozemek s panelákem, který může být za docela hodně vysokou cenu, když bude v dobré oblasti. Jsou tady nějaké pojistky, takže investice prostě nezmizí ze dne na den, toho se nebojím.